blbá, skurvená, co tam, kurva, tak seš píča, no seš píča, ty vole, v Hyundai, jeď, to si děláš, kurva, ale prdel, ty vole, co to je, může mi to, kurva, někdo vysvětlit. Ženská blbá do prdele. Takhle se nemůžeš tyhle předjíždět do hajzlu, babo. Co to je? Zrcátka, máš tam pičo zrcátka, debile. Debilové zase brzdějí, kurva, co je tohle za makury, blbý popadlání idioty. Tak kurva stojí přesně, pičo tlustá, vole! Vole, to jsou dementi prostě, totálně vypatlaný krávy! Může mi do hajzlu někdo říct, co to mělo znamenat? Stojí jak piča, vole, se kráva na cestě, vole! Jdete se mnou! Čas světla, ty vole.